Ahoj, dneska si vyrobíme takovýhleho králíčka na travičku. Zasadíme si do ní travičku nebo mikrogreeny, to jsou vlastně výhonky, můžou být třeba čočky, hrášku nebo čehokoliv. Nebo fazolky. Na co máte chuť, nebo fazolky. Tak, budeme potřebovat petlahev, kterou rozpůlíme. Tak, máme rozpůleno. Pak budeme potřebovat čtvrtku, nůžky a tužku. A na čtvrtku nakreslíme obličejíček, ouška, nějaký doplňky, třeba ručičku s mrkvičkou, jako bylo na tom ukázkovém, ano. Nezapomeňte na ocásek. A ještě jsem zapomněla, že budeme potřebovat barvičky. Pastelky, fixy, co budete chtít. Růžovou, zelenou a oranžovou. To si myslím, že je asi na lidech, jakou si vyberou barvu, ale tyhle jsou základní, velikonoční. A tavku. A tavku, ano. Tak, máme nakresleno, jdeme vybarvovat. Tohodle to neplatí, jasně, chápeme. Jasně. A druhá varianta je, že může být hnědej na takovou průhlednou. Na červenou je bílej. Tak, máme vybarveno, jak říkala dcera, na průhledný kelímek hnědýho králíčka, na červený kelímek bílýho králíčka, aby to bylo vidět přesně. Tak, a jdeme vystřihovat. Tak, máme dostřiženo, vystřiženo. To už nebudeme potřebovat. A teď budeme potřebovat tento stroj. Jo. Tavící pistol. Králíčka a se tady ještě složíme, aby jsme věděli, že máme všechno. Tak. A jdeme lepit. Tak nakonec se nám tavka vybila, takže slepíme králíčka lepidlem. Neboli spíš disperzním lepidlem, což znamená, že zprůhlední. Jasně. A tady dcera ohybá ouško a lepí. Tak, zajíčka, králíčka máme hotového a teď, kdybychom teda měli tu tavku, tak bychom to přilepili na tu lahev ustřiženou. Tak to tam aspoň jenom jako přilož, že to tam jako lepíš. Tak. Tak. A máme kelímek hotový. Ukaž ten hotový, ať to ještě vidí. A můžete si do toho dát cokoliv. Tak. Halínu, fazolky, jak jsme říkali na první. Ocásek nám ukaž. Tak. A z druhé strany ocásek. A je hotovo. Super nápad na Velikonoce.